To je taková paráda tady chillovat nad tím Brookhavenem. Dneska nemám prostě nic tady na starosti. Dneska ani máma neví, že jsem skoro venku. Teda říkal jsem jí to, že jo, ale to je paráda, já tak miluju tu kolečku. Počkat, co to zase je, co to? No mami? Džungli, no kde seš? No mami, však jsem ti říkal, že jdu ven s kámošema. Džungli, však ty skoro žádný kamarády nemáš, a kde seš, Džungli? No mami, jsem prostě venku. Džungli, je nový update v Brookhavenu. Počkej, cože mami, jaký nový update, to jsem neslyšel, jaký update? No Džungli, však ten závodní update a Džungli můžu stát. No to víš jo, jo vlastně, to je vlastně nový update. Takže jste to slyšeli sami, dámy a pánové, máme tady nový závodnický update. Jo počkat, takže já asi mám špatný oblečení, ne? Tak to moment. No, tak tohle už je lepší. Dámy a pánové, samozřejmě mám svoje růžový závodnický outfit a jdeme asi na to. Jenom asi bych potřeboval nějakýho spolupracovníka, který mě bude tady pomáhat s těma skrytýma místama. Protože dámy a pánové, to jsem vlastně ještě neřekl, ale máme tady nový skrytý místa tady v Brookhavenu. Samozřejmě nový update a nová skrytá místa, já už se nemůžu dočkat, co tady všechno bude. No jo, jenže tu mám trošku malý problém. Kdo tady se mnou bude natáčet teďka, protože jsem tady sám, tyjo. Mladíku, co tady zase koumáš? Ježišmarja, to snad ne. Dědulo, co tady chceš? No já jsem přece expert tady na Brookhaven, já se tady vyznám historii. Okej, pořádně nikdo nenapadá, kdo by se mnou mohl tady natáčet. No dívej se, jaký mám závodnický oblečení. Pořádně nikdo nenapadá, kdo by se mnou mohl tady hledat skrytý místa? Mladíku, já jsem úplně připravený. Okej. Zbyl mi jenom tenhle dědula, tak dobře dědulo, okej, tak asi. Jo, děj, já jsem hrozně šťastný, že budu s tebou natáčet, že budu ve videu, juchu. No, tak tohle bude jízda teda, dobře. Takže dámy a pánové, máme tady novej hauzík, takže už to nebudeme zdržovat a hnedka se asi teda portneme k tomu hauzu novýmu, který je samozřejmě v závodní tématice. Okej, samozřejmě se jdeme úplně dolů a tady dámy a pánové vám představuji nový závodnický racing house. Vypadá dost dobře a je fakt jako v závodnickém stylu. Ale než půjdeme dovnitř, tak si samozřejmě nejprve projdeme ty káry. Jsou to rychlý káry, dědulo, takže jako nevím, jestli to vůbec bude pro tebe. Hele mladíku, já se v tom asi trošku vyznám, ne? Okej, jak myslíš, dědule, jak myslíš? Já si vezmu samozřejmě tu nejrychlejší tady formulku. Je to tak, dámy a pánové. Máme tu nové formuly teďka. Takže dámy a pánové, máme tady krásnou formulku. Počkat, proč není? Moment. Už bych málem zapomněl, že takovýhle barvy tady samozřejmě vůbec nectíme v Brookhavenu. Okej, tohle se mi úplně hodí k mému outfitu, no tohle je paráda. Takže dámy a pánové, máme tady formulku. Počkat, dědulo. No já už jsem takým závodnickým. Můžeš mě vysvětlit, proč tady máš junglesova mama je top? No protože ona je strašně top. A můžeš mě vysvětlit, proč máš takovou hnusnou barvu? To je úplně tak zblití. No to snad ne, tyjo, že jsem ho bral vůbec k sobě. Každopádně dámy a pánové, když si tady prostě rozjedete nastavení toho vozidla, tak tady máte klasicky max speed a tady drifty. Můžete tady prostě jednoduše driftovat. Tady si to prostě jenom musíte ubrat, když to uberete na nulu, tak se budou dít extrémní věci. Jenom teda bohužel u té formulky to není takový. Počkej, tak možná jo. Okej, takže když si dáte na nulu, tak tady nastavíte driftování. Takže tady máme nový styl driftování. Já jsem to vždycky znal tak, jenom že jsem si normálně oddělal jedno kolo a musel jsem takhle driftovat. Hej dědulo, normálně mi tady překážíš. Hele, mě už to nejjunglesy. No dědo, už bych tě skoro pochválil, sice za tu barvu teda nevím, ale jo, ten dědek normálně docela mu to jde. Já jsem závodák, junglesy, junglesy. No, už si dozávodil. No, takže tím, že jsme se zbavili teďka děduly, tak já si myslím, že bychom možná mohli jít na ten samotný hauzík. Takže to je celý teďka jenom pro mě, to je parádička. Junglesy, ne, počkej na mě, junglesy, já to tak chci taky s tebou, já nevím, kde jsou ty skrytý místa. No dobře, tak dědulo, dělej. Jungle si už jedu, ono to nejde ovládat, jak to driftuje. Oh yeah, dobře, já to si nechám tady, protože už tím nemůžu skoro hnout. No dobře, dědulo, jdeme se teda podívat na ten samotný hauzík, kde máme docela dost skrytých míst. OK. Jo, tady máte mříže, když tak proti dědulovi. Jungle si odemči, tohle není sranda. To je co, jsem dětsky vyprankoval. Jungle si okamžitě otevři.
No dobře, nechápeš, co je sranda, hnedka se tady rozčiluje. No, jako poprvé v životě tady vidím prostě v Brookhavenu tady takhle jako auto. Junkersy, co tady dělá to auto? No to bych taky chtěl jako vidět, to... Každopádně samozřejmě nejezdí to auto, to je spíš taková atrapa a takový design tohoto celého domu. Musím říct, že telinka je teda dost jako luxusní. No a jdeme se podívat už na ty samotné asi skrytý místa, ne? První věc, co tady máme, tak je jenom takový klasický probuk, že se tady můžete probuknout prostě tady takhle krásně přes ledničku, jo, a... Jo, jde vám tady prostě vidět takhle krásně ruka a můžete se tady lehce zneviditelnit. Samozřejmě já mám obrovský ramena a nevejdu se tam celý, ale tady máme takový první probuk. Jungle si, já bych se tam vyšel asi. No to nevím, tato velká kedlubna se tam asi jako nevejde. A to máš pravdu, Jungle si. Ještě dámy a pánové, než pokročíme, tak bych jako rád řekl, že tady máme novinku, že se tady můžeme zmenšit a to o jeden celý stupínek níž. Tohle bylo klasický zmenšení, ale teďka můžeme 0,4, dámy a pánové. Takže jsme úplně malá bleška, to je paráda. Takže teďka možná využijeme další nějaký glitchose, i když teda jak jste tak malý, tak už se docela těžko běhá, už to tak jako docela driftuje. Jungle si, ty jsi úplně jak nějaký malý klíště. A teďka dámy a pánové, když už jsme u toho, tak bych možná se podíval na další probuk a to je toto. No dámy a pánové, takže jdeme se podívat na další glitchos a to je toto. Tady prostě se můžete schovat a myslím si, že tady byste mohli normálně stalkovat ostatní. Ježíš, tady je vedro. Počkej, dědulo, však já jsem v tom krbu, vypni to. Tak proč jako zapínáš ten ještě ten oheň, když je tady vedro? Ježíši, vypni to. Fuj, to si děláš srandu, dětku. Mně tady bylo hrozný vedro. No tak proč to zapínáš? No protože já to mám opačně, jak když zapnu topení, tak mi je potom zima. To nedává smysl. Dámy a pánové, máme tady samozřejmě ještě dvě patra, na který se musíme jít podívat. A samozřejmě už si teďka říkáte, kde je ten safe house, takže dědo, myslím si, že bys měl zůstat dole a ne, že budeš vykrádat ten safe. No to nejjungle si, už jdu nahoru. Takže, máme tady takhle krásný obrazy kol, což jako, nevím jestli je, počkat, tady je, jo, aha, tady je prostě jako postel auto. Takže dámy a pánové, tady prostě jako spíte v autě, jo? Je to docela jako luxusní, prostě taková nová autotématika. Mně se teda upřímně tolik nelíbí a myslím si jako, že tady asi jako bydlet s mámou nebudeme. Jungle si, jdu vedle tebe, drž mi místo. No tak to vůbec, dědulo, to je jako zase klídek, jo? Ach jo, tak to už není taková zábava. Tak, jdeme se podívat do hlavního tady obýváčku, nebo spíše ložnice. Tady samozřejmě máme klasický záchůdek, ale už si samozřejmě říkáte, kde je ten trezůrek a já vám na to odpovím samozřejmě tak, že se tady vyčilujou a tady to, dámy a pánové, je. Tady je to skrytý místo, kde ten dědula to vidí. No Jungle si, já jsem ještě nic nenašel. Dívej se, když na to kliknete, tak tady se vám otevřou dvířka a tady, dámy a pánové, máte trezor. Mě se to teďka zavřelo a já se nemůžu probuknout zpátky, to zase musíte jako kliknout na ten obraz. Tak to je docela luxusní. Hej dědo, běž se tam podívat. Dobře, Jungle si, to není problém, jo, takže nějaký trezor tam. Běž se podívat k tomu trezoru, počkat, já ti to otevřu, dědulo. Jo, takhle, to je pora. Jungle si, otevři, ty mě tady pořád šikanuješ. Takže dámy a pánové, asi budeme pokračovat, ne, dědula se už asi nedostane ven, jak koukám, takže... To víš, jo, já si tady vyznám v těch skrytých místech. No škoda, myslel jsem si, že už se zbavíme, ale docela se mi líbí, jak je tady krásně prosklený, jak je tady úplně parádní výhled na celý Brookhaven, to vypadá fakt jako dost hustě. No dědulo, teďka půjdeme hezky úplně dolů, jo, protože tam je i taky taková novinka, která ještě v Brookhavenu nebyla, jako to jsem byl dost překvapený. Jasně, Jungle si, už běžím. No nevím, jestli běžíš teda. Přežil jsi to, dědo? Já nevím, jo, dobrý. Já už stejně asi, jo, dobrý, chodím ještě chodím, já si když tak vezmu ten vozíček. Jo, dědulo, jenom ti nerad říkám, tady jsou další schody. Já nevím, jestli to zvládnu. No já jdu dolů. Každopádně, tady máme novinku. Vy to asi ještě teďka nevidíte, ale tenhle kruh je takový docela jako speciální. A když tady si, já nevím, jestli se tady... No, už jsem to sjel, já je můj milovaný tady vozíček. Jo, zůstaň na tom vozíčku, dělu, prosím tě, aspoň se o tebe nebudu bát. Každopádně, tady si otevřeme krásně garáž, která vypadá dost dobře. Mám rád tady tyhle výjížděcí garáže. No a zkusíme tam prostě najet naší novou růžovou károu. Když už jsme u toho, tak představím to třetí auto, který tady ještě jako nebylo, a to je toto.
což jako za mě je asi jako nejlepší, dost se mi jako líbí a tohle asi nejvíc budu používat a asi nejvíc mě budete teďka v Brookhavenu vídat v tomhle autě, takže si tady napíšu třeba Jungles, dáme si to modrou, no a hodíme si nějakou klasickou růžovou barvu, tak jo, toto vypadá dost dobře, pozor dědulo, tě nepřejedu, protože tohle je závodnický auto, jo počkat, já ty drifty mám, když si nastavíte ty drifty, tak to máte asi nastavený potom u všech aut, tak to je hustý, tak to nevím, jestli můžu teďka ovládat, no dobrý, snad tam nějak dojedu, nechce se mi to přenastavovat, tak dobrý, parkl jsem tady auto a teďka nevím, jestli to, jo, to je tohle tlačítko, no a teďka se vám hezky točí to auto, no a když tam je dědek, tak se točí dědek. Junglesy, to je paráda, to je úplná paráda, jak se to točí. Jo, takže tady můžete flexit před chábrama, tady krásný autíčko. No to je asi pro tenhle barák úplně všechno, takže co teďka? Junglesy, ještě je tu novej apartmán. Počkat, cože? Je tu ještě novej apartmán a ten představím já divákům, fanouškům. OK, takže teďka si držte klobouky, protože dědek bude hledat nový skrytý místa, tyjo, to fan. Nevím, jak to dopadne, vůbec se kosti nejsem jistý, jestli vůbec něco najde, protože to je jeho mžourový dědku, počkej na mě, ne! Jungle City, mi nestačíš! OK, tak já si vezmu skate, protože samozřejmě ten skate bude docela v tématu toho nového apartmánu, takže si trošku připomeneme aspoň. Ah, to je paráda. Docela mě jako dámy a pánové překvapuje, jak se tady zase všechno mění. Jo, a zapomněl jsem říct, už tady není nápis 2022. No jo, Jungle City, už je asi rok 2023. No, tak to jsem nemyslel, ale OK, jako, tomu dědovi je to stejně jedno. Takže jedeme teďka k apartmánům a mrkneme se na tomu asi na zoubek. Tak, paráda, pojď dědulo, kup tam nějakej barákos nahoře. Junglesy, tady jsou zase schody, vyneseš mě? No to asi jako nevynesu, to snad ne. No vidíš, Junglesy. Oh, ty krásu, ty seš těžkej. Fuj, máme první patro. Jak chceš nahoru? No mně je to jasný. Dobrý, druhý patro, dědulo, seskoč prosím tě a kup tady nějaký ten krásný apartmánek. Takže dámy a pánové, můžete si všimnout, že tenhle apartmán je trošku jako obchod, je to bike shop a tady máte krásný pultík, takže tady si prostě můžete kupovat nový kola a nový skateboardy, tyjo, to je paráda, jdeme dovnitř, tady prostě můžete za pultem prodávat, máte tady super věcičky jako kladivo, tyjo, to je výborný. No jist dědulo, myslím si, že můžeš se do toho pustit. No dobře, Junglesy, takže teďka ti ukážu skrytý místa, já už si to nepamatuju, no dobře, pojď za mnou, takže první věc, mám tady saunu. Počkat, jak saunu? No je tady úplně parádní sauna, dívej se. Počkat. Ach, to je paráda, konečně mi není vedro, ježiši, tady se můžu saunovat takhle. Chápete tohle nebo co? No dobře dědulo, takže tady máš asi jako saunu, já bych ho nejradši jako zavřel, ale nedal mi roommatea. No dobře, takže co dál, nějaký skrytý místa jsem myslel jako, že tady budeš hledat. No tak dobře, já jsem se teďka saunoval, já jsem vysaunovaný, tak. No pojď mě ukázat ty probugy, ty tady zdržuješ dědulo, kde to všechno je? Takže teďka se dívej, první headcost, 3, 2, 1, běžím. Co to bylo teďka? Ty krásu, co tam je? No pojď za mnou. Já se docela bojím jako. Neboj se. Počkat, cože? Takže tady máme, dámy a pánové, první takový probuk, takový krásný skrytý místo. Ty vole, to je docela jako superový, tady krásně za televizkou. No co tady máš vlastně dále, dědulo? Hele, teďka zavři očka, počítej a schválně si mě najdeš. No dobře, to jako já, skrytých míst čampion asi jako. Kam šel ten dědula? Já ani nebudu počítat, dědulo? No, schválně si mě najdi. Počkat, odkud to šlo? To šlo odsud? No, vedle, to je samá voda. Tak kde je tady? Pořád voda, oceán vody. Co, tak kde je? No, kde? Kde seš? Já to bych chtěl vědět, co? Já fakt nevím, dámy a pánové, kde ten dědulo? Oh! A tohle byl prank jeden, mývalé. Počkat, co to bylo teďka? Co? Moment. Tady je nějaký vstup. Jo, tady máme trezor. Takže dámy a pánové, dědula tady, koukám, odhalil trezor. Ne, já jsem tě jenom vyprankoval, ten trezor mě vůbec nezajímá. No tak tohle je paráda. Tyjo,
tohle je úplně super. A tady dokonce si s tím krásně vyhráli, že jsou tady ty dřeva. No tak tenhle apartmán se mi, dámy a pánové, dost teda líbí. Jsem teda překvapený, že tady dokonce si vyhráli úplně se vším, že tady je dokonce. Škoda teda, že ty skatey si nemůžete vzít, protože samozřejmě v Brookhavenu je jenom ten základní, jak by byl strašně moc rád, kdybych si třeba mohl vzít tady, no dobře, v růžové barvě, které tady teda není, ale já si myslím, že jako skatey, barva skateu, že se nedá měnit. Každopádně, ještě bych rád ukázal dvě takové věcičky, protože dámy a pánové, proto teďka se budu snažit trošku oplatit tenhle prank tady Jedulovi, ale nejprve půjdeme ke grillu, protože mám docela takovou novinku s grillem. Cože, bude grilovačka? Jo, Jedulo, pojď, hezky. Trošku si to tady zkrátím, co jsem zvědavý, jak tenhle Jedulo to skočí, no. Co jsem teda zvědavý, jak ten dědek se dostane dolů. No vidíš, ještě si hodím takhle jedno peko. Ten dědek mě fakt překvapuje, ten dědek mě opravdu překvapuje. No, když už jsme u toho, tak já bych se strašně rád podíval, jestli u toho novýho domu je vůbec grill. Protože jestli tady není grill, tak to je velký špatný a jsem extrémně zklamaný. Jako neviděl jsem tady žádný grillos a jestli tady jako není grill, tak tenhle dům rozhodně máma nebude ti používat, že jo? Dámy a pánové, já ho tady nevidím. Rozhodně mi napište do komentářů, jestli jste viděli tady nějaký grill, jestli je třeba někde schovaný, což si jako nemyslím, ale já ho tady fakt nevidím. Takže odstraníme tenhle dům a já vám ukážu takovou novinku, čeho jsem si teďka všiml, že tady přidali. A není v inventáři, musíte prostě jít ke grillu. Koupíme třeba nějaký. Je to fakt jako je to úplně jedno. Mohli bychom třeba koupit nějaký ten dům, kde jsme bydleli dříve. Tento, jo. Takže dámy a pánové, máme tady krásný grillos a nevím, jestli jste si to všimli, ale konečně tu máme toto. Konečně tady můžeme obracet, tady normálně obracečka, anebo dětkovi můžeme takto naplácat, jo. Hey Jungle, si jak to hned zapneme a pozvem mámu. No to bys rád, že? To bys určitě rád. Takže dámy a pánové, když chcete grillovat, tak už můžete extrémně ve stylu, že jo? Takže to můžete hezky takhle obracet, je to paráda. No a jdeme na poslední takové skryté místo, které mám dokonce od fanouška, takže samozřejmě, když budete znát nějaký skrytý místa, tak budu rád, když to, dědo, mohl bys ušít. Já si to tady teďka asi zapnu a budu tady. Ne, tohle skryté místo se bez tebe neobejde. Tak dobře. Tak pojď za mnou, dědulo. Ach jo, teda, já jsem teda už docela unavený. Neboj se, dědulo, tady si odpočíneš. Takže jdeme na takovéto klasické staré místo. Jo. Wow, já jsem to sjel. Tak, jdeme na toto klasické, dámy a pánovi, skryté místo, které samozřejmě všichni známe, to jako je úplně tady, to je úplná klasika, že jo. Jenže tady je takový krásný nový probuk, který se mi teda dost líbí. Tak, co tady, Junglesi, tady to znám úplně na spaměť a poslepu. Takže, dámy a pánové, tady když si krásně hodíte spacáček, tak se krásně probugnete semka. Což je jako za mě docela luxusní. Vypadá to dobře. Dědulo, pojď za mnou, pojď se na to mrknout. Junglesi, to je paráda. Teda, a i s vozíčkem jsem to zvládl. Tak tady máte takovou novou skrytou místnost, ale to samozřejmě není všechno ještě. Dědulo, schválně tady počkej. Dobře, počkám tady. Tak, když se probugnete zpátky, tak, odděláte ten spacák, tak už máte klid od dětka. Takže, dědulo... Ne, Jungle si otevří, dítě, kam já se dostanu? Tak jo, dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo. Budu moc rád samozřejmě, když budete lajkovat, odebírat a... Jo, a napíšete do komentářů ryb dědek, protože je konec s dětkem, je konec. No tak tohle je paráda, ježiši, konečně mám klid od toho děduli, No, myslím si, že už v dalších dílech bohužel Junglesových příhod se dědula knihovník neobjeví, doufám, že... Co to... Junglesi, na mě si nevyzraješ! No to snad ne! Junglesi, všiml si, že já nepotřebuju ani židli? No, to jsem si teda všiml, no. Jungle, si mi se jen tak nezbavíš, to si pamatuju. Tohle video už je u konce, bráško, ale nemusíš být smutný, protože tady je odkaz na můj druhý kanál a tady jsou odkazy na další dvě videa. Jestli jsi to už viděl, tak budu moc rád, když na to aspoň klikneš, abys mě trošku podpořil. A uvidíme se samozřejmě dále, zatím si mě.